Zkouším. To nevadí. Přátelé, máme tady další Gamesu, kurva, hned jsem dojel. Takže, vítáme vás opět u další hry, což máme Gangbeast, zdraví vás PJ. Adek. Hele, tamhle ten borec visí na rukách, vole. A dáme si tady jednu mlátičku po dlouhé době. Musíme říct, že opět už, nebo ne, opět. Po dlouhé době je konečně možnost se v Gangbeast spojit, což je výborná zpráva pro všechny, kteří tohle hru vlastnili a nebyli schopni se nějak zapojit. Protože to vypadávalo. Teď už je to, už jsme to zkusili po druhý a jde to krásně, že jo? Dobrá rokebule. Dobře, tak dík za odpověď. Počkej, já mě se trošku štípnul. Jako jo, že to jde krásně, jo, jo, já jsem Já už si nepamatuju, co čím dělám. Jo, ty největší vousáči jsem já s Davem. Teď jsem Davea vypnul. No to seš ty ten Hagrid, jo? Ne. Pusně, vole. Pusně ty vole. Dobrá. Takhle se říká, že dostanete někoho do kolen, mířenou na bradu. Vypadni. Ty vole, on mě vyp. To je Čurin. Tak toho červeného chci, ten je můj, vole. Nech mi ho. Sráči, on má plášť, ty vole. Zase má plášť, ty vole. Vole, ty vole, on nás vyp. Cože? Hej, tak... Ten je můj. Dobře jsem je rád. Ne, ne! Tak dík. Ty vole, další vypínač. Ten s tou helmou je nebezpečný. Ty pičo! No tak... Ty vole, jebko. Já to mám skoro, jakoby. Dobře ty. Au! Kurva! Ne, pomoc! No hele, on mě vypíná úplně, ty vole. Bro! Ježíš, já jsem se vypnul pádem! Jo. More, pomoc! No tak to je kokot! Hele, proč jde furt po mně? Mám ho! Ne, pusti! Tak je pust. To je Čurin! Hele, a ty si tam budeš... Parchante. Hele, a ty tam jako děláš co? Sráči. Tak a pojď. Se to nějak štípe. Pojdem si dát nějaký Tak pojď. Ready to fight? Jo. Tak. A máš po fightu. Uj! Kde se to šípe, lagy? Není možný. Tam hrozný lagy prostě, hrozný lagy. Nekecej. Fakt? To prostě přiznej, že jsi prohrál. Ne, úplně brutál, ti klidně natočím svůj záznam. Já vím, že to prostě přiznej, že jsem dobrý. Yeah. Já tady boxu sám s sebou, to ani nevidím, ty vole, teď. No tak ty vole, hele, ale to jsou normálně profi boxeři, ne? Ale no tak. Ve mě tady likvidujou dva, vole. To je kreten. Do prty, vole, to bylo těsný. Hej, to není možný, ten zelený prostě nejde uklohnit. On ani nemlátí. On prostě jde jenom hlavičky. Tyhle mě tady vypnou v tom kolejništi, ty vole, jak... Ou! Tyhle se to kouše prostě, vole, do A do prdele! Já jsem vyletěl ještě. Bro, sázím na tvoje schopnosti. Já ti říkám, že se koušu jak prase, já nic nevidím, vole.
To je divný, jak to že se můžeš kousat. Fakt, to je brutálně, já mám bolest. Dobře, to chyt za plnovou. Ty vole. Dobrá, a uteč. Dobrá. No. Je. Jaj, vítězství. A bylo to náročný. Dá se tato hra vůbec platinovat nějak? Zřejmě ano. Tady by to asi šlo dobře. No, tak to je v prdeli. Máme tady nějakého wrestlera, co vypadl ze Skyrimu. Tady já bejt nechci. Ty vole, to je debil. To není možný, ty vole. Kurva, tady ten vole zelený ani nemlátí, jenom mlátí hlavou, ty vole. A jinak nic jiného nedělá. Levý, já vás tady zmastím, barva. To si je zmastil teda jak svině, ti povím. A kde seš ty? Já jsem mrtvý už dávno, vole, za mnou přišel kocour, vole, na tři rány mě dál, vole. Si tady jenom chodí, kretén. Je, no, ten prostě, vole, ten tady prostě, vole, jenom tak jako chodí. Je. Dobrá. Hele, ty vole, tady ten ještě Lukas. Ty vole, když... Tam visí. A mu tam visí, já mu tam taky jednu tam visí. Kostra guy, ty vole. Tak to ne, tohle vole. A dost. Jdem po červeným. Fuj, nasliníme si pěsti. Toho teďka nechám sešrotovat. Já chci jít na ruský kolo, já jsem tam ještě ani jednou nebyl, vole, co to kurva je? Já jsem tam taky ještě ani jednou nebyl. Ty zelená vopice. Už já tady mám s tím zábradlí, jak se mě to soustředí, jak je dobrý. Tam ty vole, kole. Dobře jsme se vypli sami, hele, ten červený zdrhá. To je kokot. Hej, tenhle zelený mě ale úplně extrémně sere. Žiješ? Já jsem až na střeše. Já ti to hrozně přeju. Já jsem vylez až na texturu. Dobrý, tak jsem se... Fakt? Jak se může jo, tak rychle zvednout to... do prdele? Teď co to je za cheatera zelenýho? Bro, potřebuji pomoc! Já šlohám k výšina. Bro! No tak to jsem hrozně nadšený, že tam seš. Dobře, já ti budu zjišťovat, co se zatím děje vedle. Červený zatím zlikvidoval zelenýho. A nese si ho... Jo, vole, mě hodil, vole, do šroťáků. Prosím tě, co ty tam děláš? Já chci vylíst až do nebes. Jej, jej! No, tak... No, ty vole, zelený žije, tak na to se podívám teďka. Přestal jsem se kousat. Dobře. Přestal jsem se kousat. Konečně, yes. Dej mu. Vypadáš jak Jason Momoa trochu. Dobrá. Usně, vole. Jseš kůzna. Ty vole, ten si tě vychutnává ve velkým. No. Ty vole, Kostě, vole, vyjebanej. Jej! Kostě gej. Dobře, takže to ne, to byla jenom taková zkoušková, to jsme si potřebovali naslinit bicáky a teď to přijde. Teď to... Hněv a odplat. Zůstá vyset nahoře, že jo? Ej! Je to týpáč jak Hagridová manželka. A jak barám jak starý, bo. My jsme Hagrid's family, bo. Ej! Ty vole, byli jsme diskoneknutí od serveru. Nebo že by?
Ne, tak znova. Víš čo, netuče. Nahoru ruce, tak. Všetky ruky nahore. Ej, ty vidíš naše ruce, nohy ze zálohy. Tak šup. Menčka. To je Elinko naštímpaná hudba jak prasa. Oh, je. Berte prosím toto sledování s velkou rezervou. Ano, s velkým nadhledem. Hej more, co ti je? A bír. Hej more, já jsem v beefu. Jakým beefu? Tady asi... na nějaký mapě beef. Počkej, ty hraješ? Ne, na billboardu jsem se objevil, ale nikdo tu nie je. No tak se odpoj, protože já jsem s tebou v lobby. Já se nemůžu odpojit, když jsem se ještě nikam vidím prostě billboard. A, jsem tady, a ty tady nejsi. No nejsem, protože jsem s tebou v lobby. Ty tady lomcuješ rukama. Se tady teďka rvu. Se připojíš další mapu, jak už to párkrát bez... to tu tady vyřešil. Jsem to vyřešil tak, že jsem kreten spadnul jak... Ježišmarja, Josef. Víš, že se můžeš odpojit? Hele, můžu se odpojit, ale jo. To do menu, ale počkáme, jestli náhodou tady už jsem vyřešený. Takže jestli se teď náhodou nepřipojíš ke mně k další. Ale já nemám to ani to. Ruce nahoře, já jako... Jo, teď protože už jsi se jsi odpojil dál, pryč. Takže já tě teďka pozvu. Počkej, až... ještě někam se připojuješ, ne? Ne, jsem v menu, teď tě pozvu, je, aby... Je, musím jít do menu, ale... Musíš, no. Jaj. Aby všichni viděli, že se to krásně připojil. Já se připojil. Aj, nicht keine problém. Můj paliko doma předvádí zas akrobatický výzvy. Já svýho palika nemůžu najít. Já jsem ji teď našel na skvělém místě. Hele, ty už jsi tady. Jsme se zas trošku Čuchu, zapojili ne. Do něčeho úplně jiného. Monster Hunter. Bitch. Anjana. Ty vole, do čárky. Proč jsem byl disconnectnut od serveru, neserte mi, se připojíš někam. To nějaký... Dobře, já tak já jdu pryč a pozvu tě ještě jednou. Ježi, mama. No tak. Mám tak. Tě pozvat spíš já. Jak chceš? Já tě pozvu. Dobře. Ale já se nemůžu nikam, já jsem nějaký zasekaný, jak jsem odešel. Ale jinak se připojíme úplně bez problémů. Kur... Shit. Oh, kur vole. Shit. Mother trucker. Tu co si děláš? Co děláš kozy? To bylo na mě? Tohle je gang beast, jak je prase. Gang bang. To jsme zase u jiný hry. To jsou úplně jiný hry, gang bang. To jsou hry... Nebudu rozvádět tyhle to jsou hry většinou pro 4 a více lidí. Nejlepší, že komu stačí ti... Konec. Cože ti stačí? Nebudu dál rozvádět. Co ti k tomu stačí, je se zkous? Co mě k tomu stačí? Jeden motýlý efekt, jedna elektrická. Dobře. A tak ty mě už ty mě pozveš, nebo? Já. Teď se mi teda hrát. Nemůžu za to si to. Jo, já se koupu už chvůr, tak teď ty že. Tak tě mám pozvat? Já tě zvu už. Dobře. Nerozčuluj se. Kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Celou noc. Kde jsi?
O, mám tu... Tak, a teď to přijde. Jo. Teď budou, vole, lítat pěstí plné hněvu. Gumového hněvu. Nebo plastového. Taky jiná hra. Gumový. Pěstí plné gumového hněvu, to je taky nějaký. Nějaká poloha. Název na pornofilm. Tak. Man with the iron dick. Jo, ventilátory. Vidíš ven. Hej. Hej, hurej. A teď tě dobiju. Dobiju tě jak svinu. Na to, abych se měl jak prase v žitě, se musím chovat jak svině, ty. Tak to. Jak se ti to líbí? Mně se to líbí, protože... Co? A cože? Oh yeah! Ty jsi takovej plastej líno. Jej! Dobře tě to vcuclo. No tak to mě pojeb, ty lepre. To tam jde, pičko, kůže, to musí být Monster Hunter, ty. Dobře si ho zatáhl, jak ho položil. To nechceš. A co ten, dobrá. Ten třetí tam ještě visí tak jako pofiderně, doufá, vole, ne, to nedopadne, hoku. Ty vole, tak už ho zahoď, more. Hele, ty červený mají nějakou výhodu, to je divný. Ty vole, dobrá. To je vůl. Skutečný divoký zvíře přežívá, jen co se to rozpočí. Jo no. Jo, dokud ho to nerošmelcuje, ale. Jo, jenže on nemůže vlítnout, to je pešek. To je mezi, ty vole. To je patopka. Hele, i to kuře vylítlo. No, tak už ne. Tak už to polož, ty zvíře. Nebuď trapnej, vole, to nedáš, vole. Prosím, pojď se. Jo, jsi v prdeli. Teď mi to už smykne palice. Ne. Jaj, no, tak to je pešek. Tak to si děláš, kozy, vole, on tam je skříplej, nemůže spadnout, nemůže vylíst, vole, a tím to vyhraje, no tak. A my fajteři, vole. No, tak tohle ne, je v prdeli. Kontejnery. Tohle je nejrychlejší hra s autama, co může být. Ne. Já tady mám pelichaný kůře. Já tady mám dva, ty vole, to je nějaká férovka, tohle tři. Hej, pusně, vole, pusně, ty čů. Já jsem v prdeli, hochu. A já červádím. Spírače. Já nevím, kde jsem. A jo, vidím tě. Jedna. A dva. A tři, tak je kope. Čtyři, hej, pusil na ty lasy, jak mu říkám. Spacem. Kurva. Ten tady co, ten se do vás srát asi nebude. Teprve teď si všímám toho graficky krásného pozadí. Ty vole, dobře ty. Urvi ten kontejner. Ty vole, vlajka! No, tak... Ty vole, dobrá! To je hrozně agresivní kočka tohle, ty vole. No, tak... Že mi nějakou pietu nebo něco jako ne, prostě suverénně. Dva, čtyři. Já jsem nutáný, ještě k přítahu tamhle. Já to chápu. To chápu, a potom ta vlajka ta ti taky dala. Ty vole, a letušku, vole. A pojď, vole. No to je kretén! No to si děláte prdel. No tak to mě pojeb, ty vole. Tak to asi... Hej, co je, vole, já si teďka nezahraju pořádně. A ty lezeš jako kam? Tak je půst, ta kočka prostě po mně jde, ty vole, jak slepíce po půst. Uf.
Dobrý, tak se to tady zvrtlo na to, že tady všichni visejí, krom tohohle červenýho, ten jde pod vodu. No, tak jste v tom sami, vole. Pojď do něj, znič ho, teďka tam visí, je v nevýhodě, už je ve výhodě. Dobrá. Dobře to zahodil. Ne. Ne. Dá si. Auta. What the fuck, co mě to hází? Waiting for player connect. No tak nic, no, tak jdem na čac. Jaj. Na čufty. Na čufty. Tak to kocoura já nechci. Ej, já jsem za vodou. Já taky. Já vás tady všechny vykydlím. Pojď, a je ty kočko jedna, vole, ty rycháče. Tak co to tady je? Hej, ty budeš mlátit svou starou. Agridová máma, vole. Agridová máma. Hej, ty červenej. HMCP, no tak ty seš dobrej. No však já ti pomůžu, počkej, já ti pomůžu. Porvěte se. Já si tuhle hru fakt zahraju, ty vole. No tak ty vole. Tak ty dík. Naložím takhle, po cukinku. Víš o tom, že jsem se nezvedl, ani nepamatuju. No tak ty vole. Běž do toho červeného degena. Hej, to není možný, vole. Já na něj schazuju zábradlí. Čau. Máš za ty sračky. No. Ne, nech Hagridova mámo. Tak co to je, já jsem tě nikam ale neházel. To ne, to je Revenga. Tu a viděl jsem chvátík. Jo. Mazej, já ti říkám, vypadni odsuď. Nech tady Hagridovou mámu. No tak ty vole, takovej hák. Nepůjdeme na toho červenýho spíš? Ty vole, jak je tohle možný, že mi dáš i zadní hlavičku? Ty seš teda, ale říkám ti, že dokud nepřineseš aspoň 5 kg ze žigulíka, vole. Ne, ty seš zmrt! 5 kg ze žigulíka. Dobře. Aj shit, karamba! Ty vole, dobrá. A vyhrál, ty vole! To je 5 kg ze žigulíka. Jsem jaksi nepochopil, ale bylo to hrozně vtipný. No. Ne, tady mám to skurvený kuře. Já tady mám tu modrou kočku, která mě... Ty vole, dobře jsi mě chtěla napálit, ty jedna. A mami. Prosím, please. To je debil! To je takovej kretén, vole. Kde seš? Aha, pozor, Mr. Vysač. Pan Vysman. Tak to jsem zvědavý, co z toho chceš, ty vole! Oh yeah! Ding dong, diri dong, diri diri dong! Dobře, ale řeknu ti... I'm the king of the Puma. Řeknu ti jednu věc, to bude naprosto v pořádku. Ting tong ti rong ni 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 nong, dobrá. Ting tong tu. Tak takhle se vyhrává. Jo, totálním vlastně nezájmem. Znova, paní Hagridová má slinu. Paní Hagridová z venku, takže... Já jsem paní Hagridová, nejsem Hagridová máma. Simpolovou manželka. My wife is... Bearded. Pretty bitch. Já proto si tady našlehal, vole, a zahodil. Protože nenosí z ulice pej. Tak kdo by chtěl klátit, vole, vousatou paní? Víš, kolik se jít najde na svět? No to je pravda, no. Některý, který můžou, některý, který chtějí, některý, který nemají na vybranou. Řeknu ti potom, co jsi tě včera poslal. Už se nedivím. No. Jako je pravda, že některý báby mají lepší kouty než já, páč mě nerostou, ale to jako na tom nic nemění. Jo, tak který můžeš pošimrat, no můžeš si s nima měřit délku vousu, no. To je pravda. A některý mají i víc testosteronu. Jsi postelik.
pak ztrácí smysl ty postelový hra. To jo, když ti Šimrák, když ti Šimrák kňourem ugulí. Když ti masíruje knírem prostatu, to jako nebude příjemný. Ten je pohledeště důmá, víš co? Tomu se říká, že má za knírem. Ten bazak. Indiana Jones a Honza. Je zas jednou zvrácená, ty vole, my se vždycky dostaneme k takovým prasárnám. Je to vůbec možný? Nevím, ale mě docela, jestli je vůbec možný, že se čím. To je bez problémů. Ten... Hele, v party jsme, teď už hledáme jenom zápas. Teď už hledáme jenom matchmaker. Pan to je. Nějaký s Jirkem. Míra tý paní. A je tak, kdy mu stáš? Když teď mám taky docela, měl bych... Ty vole. Já jsem se... Dole. Ježiš. Myslím pod kolenem. Jasně. Aby si to někdo nevyložil třeba jako pohoršující. Jako virtuální sexuální harassment. Nezavřel a pak... Podá na mě trestní oznámení. Za han... Za kyberprasárny. Ty máš knírek, ty hovat. Co? Ta paní Hagridová má knírek, to vidím až od tím. No mám? Tak co hey, bude? Trik, nevím. Dnes úterý, zítra středa. Je? To bude. Ej, tak mám to zrušit a zkusit ještě jen. Jo. Přerovu. Tak a nahoru! Teď to poletí, vole. Pojďte se, no problém. Většinou no problém. No je to... Tisíckrát lepší, než to bývalo. No to je pravda. Ty vole, tak dělej ty, gumo. Se nechce vypravovat po dalším použitým knírku. To já stejně musím, protože většinou dostanu do čáry hnedka tak za 15 vteřin od zahájení hry a pak už se tady můžu jenom lohčit. To já taky, že? Pak náhody, když se někam... Ne, ty dostaneš na držku, někdo tě někam zahodí, ty někde visíš a pak to vyhraješ. Ale to bylo vítězství. Jinak... Cože? Jinak to bylo teďka to poslední, jinak jsem tam předváděl ty výkony. To jsem viděl, ještě vtucnul větrák. To byl výkon úplně heroický. Jaj, ježiši. Kde máš Hagrida? No proto. Ty vole, měníš mody? Tak jdem zkusit jiný mod? No však už to zkus. No tak co, tak co? Gang. Co? Tak co, Tak šup. Japonský. Tak. Dobře, tak jo, takže. Vidím to naprosto jednoduše a suverénně. To vidíš suverénně. No vidím to tak. Já tě pozvu znova. Jo.
vycházím z party. Jdu do onlineu. Je. Tak a šup. Je. A jinak se úplně bez problémů připojíme. Jo. A šup ti na ruský kolo, nahned. Tyhle to nepůjde. Vím, že to nepůjde. To je Aine ne... To je Aine Kleine kokot. Aine Kleine bír. Tak, pracky nahoru. Jdem na to. Jdem na to. Tak co bude? Tak je to tak možné. Matchmaking is no problem. Třeba to Tak chápeš to? Fajn. Trošku vytočen. Trošku vypečeneš. Ej. Tyhle to s náma ta hra dobře vyjebává. Opa jo. To je mistr pojet. Takže ono to s tím připojením není asi až tak horký. Není no. To, že se najdete, to je hezký. Ale můžeme dát tip, tam Waves, se spojíme, to jsme jenom my dva. Koho co? Waves tam Dejmo. Dobře. Vlny, jo? No jasný. Ať aspoň něco v tom videu je. Dobře. A jsi si jistý, že jsme tam jenom my dva? Protože já si nemyslím. Já se taky teďka už nemyslím, tak... Levíte, jo? Takže toliko k tomu. Takže tolik... Gangbistu, viděli jste dvě špatně dobrý kola. No a zbytek stá úplně za hovno, takže to je zase jedno video, vole, jak suchý z nosu. Jo. Nic, nikde prostě. Takže to zase jednou byl přínos, ty vole. To je přínos na českou YouTube scénu. Aha, tohle jo, no, tohle je 100%. To si budou štěbetat vraci na střechách, ty vole, jaký to je přínos. Best video made ever. Tak jo, tak se mějte a zasu nějakýho videa. Tak zatím, čest. Čus.